to je řeči? Teď se nic nestalo. Kafe je zachráněný, rohlík se sebere. Rohlík se nesebere, rohlík se přinese nový. Akorát sekírování. Halo, halo. V noci na dnešek zmizela z domu svého otce, komorního radiana Halera, známého činitele v našem těžném průmyslu, jeho dcera Eva Halerová. Je vyšší postavy, 20letá, tmavých očí. Oblečena byla ve večerní toaletu a pravděpodobně v kožešinový plášť. Jelikož je její zmizení prohlašováno za neobvyklé a podezřelé, bylo zahájeno policejní pátrání. Valentíne, připravi čapy! Ale to je milé překvapení. A prosím vás, jak jste mě našla? Poslala jsem za vámi našeho sluhu, Josefa. Prosím. Tak přece mě stopoval dál. A co se vám vlastně stalo? Vy to přece víte, ne? Dopis v trezorku, že? Přišla jsem vás poprosit o pomoc. A proč zrovna mě? Protože se k tomu nejlépe hodíte. Já? Tomu nerozumím. Prosím vás, nepřetvařujte se. Četli jste přece ten dopis, ne? No. A je na tom něco zlého? Vlastně vás měly zajímat jen ty peníze. Proč jste je vrátil, když jsem vás překvapila? To právě proto, že jste mě překvapila. A ne proto, že jste viděl možnost získat ty peníze jinak? A jak, prosím vás? No, třeba vydíráním. Na vašem otci? Ano. To ne. Co vás to napadá? Co to bylo? Jen klid. To je Valentín, můj sluha.